Oni se přišli na sama si. Adéla, tak dělej. Lendička. Já jsem tohle. Teď ty. Krása. Já jsem byla normální. A vůbec mi to nejde. Ne? Pirueta. Kurva, tady je to promoční. Já! Jsi byl Adél. Počkej. Já musím mít pokrčený nohy, víte? A pro? Co mi najde? Ne, já nejsem blbá. Počkej, na? Na. Musím to. Leničko, udělej nějaký triček. Jo, jako mi můžu pozadu, jo? Bacha. Já taky, busty. Já mám busty. To je dobře, ty. Já mám busty zase, já taky jak dělám busty. Lindo, co když mi spadne ten mobil? Co když mi ten mobil spadne? Spadneš taky. Sakra. Mi nedešlo, ne? Musíš je trochu dál, víš. Já se bojím. Dělej něco vyštěhněné. Adéla, udělej... Nedělej krávu. Dvojitého axla. Apfla. Dělej dvojitého apfla. Dělej dvojitý jablíčko. Dělej dvojitý jablíčko. Extra efekt. Já udělala otočku, prosím. Ukaž, jak umíš jezdit pozadu. Ukaž, jak umíš jezdit pozadu, ale jak narazí do toho mantiny. Je moc daleko. Hej, dobře ona. Ale jak jezdím já.